Recording in progress. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiyayat Nastveja Bhadresu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavate Tamasleke Bhakti Bhavti Naistiki. We are reading from Srimad Bhagavatam,
10th canto, chapter 64, the deliverance of King Nrija, text 29. Šrímad Bhagavatam z 50. kapitola 64, vysvobození krále Nrgy, sloka 29. Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane anta saktaye Brahmane shaktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Yoganam Pataye Namaha Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Brahmane shaktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Yoganam Pataye Namaha Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Brahmane shaktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoginam Pataye Namaha Yoganam Pataye Namaha Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Yoganam Pataye Namaha Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Shaktaye Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha Yoganam Pataye Namaha. Mataji, please. Namaste sarvabhavaya Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha. Namaste sarvabhavaya Brahmane Nanta Saktaye Krishnaya Vasudevaya Yoganam Pataye Namaha. Thank you, word for word. Namaha, Namaha. poklony. Te, tobě, sarvabhavaya, zdroji všech bytostí. Brahmané, nejvyšší absolutní pravdě. Ananta, neomezených. Šaktaje, vlastníku energií. Krishnája, Krishnovi. Vásudevaya, synovi Vasudevy. Yoganam, všech cest jógy. Pataje, pánu. Namaha, poklony. I offer my repeated obeisances unto you, Krishna, the son of Vasudeva. You are the source of all beings, the supreme absolute truth, the possessor of unlimited potencies, the master of all spiritual disciplines. Klaním se ti, Krišno, synu Vasudevy, znovu a znovu. Ty jsi zdroj všech bytostí, nejvyšší absolutní pravda, vlastník neomezených energií a pán všech duchovních disciplín. Purport by the disciples of Abhayacharya Navinda Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki jai. Srila Sridhar Swami comments that
King Riha here offers obeisances to Brahman, that is the absolute truth, who is unchanged in spite of performing activities. Since ancient times, Western philosophers have puzzled over the question of how God can be unchanged and yet perform activities. Sridhar Swami states that this doubt is answered here by the term Ananta Saktaye, which describes the Lord as the possessor of unlimited potency. Thus, through the Lord's infinite potencies, he can perform innumerable activities without changing his essential nature. The king further offers his obeisance to Sri Krishna, the possessor of the form of eternal bliss and the supreme goal of life. The holy name of Krishna is analyzed in a verse from the Mahabharata, Udyoga Parva 71.4, which Srila Prabhupada quotes in his Chaitanya Charitamrita, Madhya 930, purport. Kashirbo Vaksaka Sabdo Nasnoni Friti Vatshakava Vatshaka Tayo Aikyam Param Brahma Krishna it Abhidiyate. The word Krish is the attractive feature of the Lord's existence, and Na means spiritual pleasure. When the verb Krish is added to Na, it becomes Krishna, which indicates the absolute truth. King Riha offers the above prayers as he is about to leave the personal association of the Supreme Lord. Význam od žáků Šrily Prabhupády. Sridhara Swami komentuje, že se tu král Nriga klaní Brahmanu, neboli absolutní pravdě, která se nemění, navzdory tomu, že jedná. Od pradávna si západní filozofové lámou hlavu nad otázkou, jak může být Bůh neměnný a přesto jednat. Sridhara Swami uvádí, že tuto pochybu tady řeší výraz Ananta Shaktaye, který popisuje Pána jako majitele neomezených energií. Tak může Pán prostřednictvím svých nekonečných energií konat nesčetné činnosti, aniž by se tím měnila jeho podstata. Král se dále klaní Šri Krišnovi, svrchovanému cíli života, s věčně blaženou podobou. Svaté jméno Krišny rozebírá verš z Mahabharaty Udyoga Parva 71.4 citovaný v Chaitanya Charitamrtě Madhya 9.30. Krishir bhur váčaka shabdo našcha nirvrti váčakaha tayor aikyam param brahma Krishna iti abhidhyate. Slovo Kriš je rysem přitažlivosti Pánovy existence a na znamená duchovní blaženost. Spojením slovního kořene Kriš s příponou na vznikne slovo Krishna, označující absolutní pravdu. Král Nriga pronáší tyto modlitby k nejvyššímu Pánu, protože se ho chystá opustit. Om Ajnanatimandasya Shanam Salashalaka Shakshvanmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manopistam Staptam Yena Bhutale Swamrapakadamyam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Yuda Padakamanam Shri Gurum Vaishnavam Sa Shri Rupam Sarjatam Sagana Raghunatam Vitam Tam Sajivan Satvaitam Savdutam Parjana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagalita Shivshakam Vitam Sha He Krishna Gauna Sinudina Banujat Pate Gopesha Gopya Kanta Radha Kanta Namastate
Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vindavanashri Vishavanasya Devi Pranamamahe Priye Vancha Kalprabhasha Kripasinve Visha Padnantva Vanibhyo Vaishamyo Namo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasati Gauranga Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vistaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Namini Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvishesha Srinnavadi Paskacharya Prasatani Srila Prabhupada ki. So it seems King Briham is standing before Lord Krishna. Is going to leave. And he offers his last prayers. Král Nriga stojí před pánem Krišnou, chystá se odejít a nabízí mu své poslední modlitby. So like when we come to this movement, we realize, oh, I'm not the center of the universe. Když my přijdeme do tohoto hnutí, tak si uvědomíme, že aha, já nejsem centrem vesmíru. I'm a servant of Krishna. Já jsem služebník Krišny. So he also realizes, Vishwanath Chakravarti Thakur said that I have a relationship with you as a servant. Vishwanath Chakravarti říká, že on si uvědomil, že já mám vztah s tebou jako služebník. So that is his realization. To je jeho realizace. But in these verses, it seems that King Nriga had a lot of philosophical insight. Z těchto veršů se zdá, že král Nriga měl hodně velký filozofický náhled. So that word is used in the Sanskrit Ananta Saktaye. Tady je to sanskritské slovo Ananta Shaktaye. You possess unlimited potencies. Ty vlastníš neomezeně energii. So you yourself remain unchanged, but you do everything to your potencies. Takže ty sám zůstáváš neměnný, ale všechno vykonáváš skrze své energie. So some philosophers, they think God does not exist anymore because he has transformed himself in the creation. He's spread out in the creation, he's gone. Někteří filozofové si myslí, že Bůh už neexistuje, protože on se vlastně rozšířil sám sebe v podobě celého stvoření. Stal se celým stvořením. So that's a materialistic calculation. Tak to je materialistický pohled. But with our brains we can only think in terms of material laws. S našimi mozky můžeme pouze přemýšlet v pojmech hmotných zákonů. And we think everything what does not fall into my thinking frame, that's illogical. A myslíme si, že něco, co nezapadá do mých možností myšlení, tak je nelogické. But Krishna is not illogical. Ale Krishna není nelogický. Krishna is translogical. Krishna je translogický. And we see that factually King Nriga has a lot of Upanishadic knowledge. Vidíme, že král Nriga má hodně poznání Upanishad. Yeah, there are three kinds of Vedic knowledge. Jsou 3 druhy védského poznání. There's the Shruti. Je Shruti. And the Shruti is that what was directly spoken by the Supreme Personality of Godhead. Shruti je to, co bylo přímo vyřčeno nejvyšší osobnosti božství. He spoke the 4 Vedas. To jsou 4 védy.
And the Smriti are the commentaries of the sages, A potom jsou smrti a to jsou komentáře svědců. based on that knowledge of the Shruti. They wrote a lot of commentaries Oni napsali hodně komentářů založených na šruti. and different books to give us an understanding of what the Shruti says. Napsali hodně knih různých, abychom pochopili, co vlastně ty šruty říkají. An example of the Smriti is the Mahabharata. Příkladem šruty smrti je Mahabharata. But although the Mahabharata is Smriti, there is also Shruti in the Mahabharata. Ačkoliv Mahabharata je smrti, obsahuje v sobě zároveň i šruty. In the Bhishma Parva, V Bhishma Parvě. there you have a section called Bhagavad Gita. Tam je sekce známá jako Bhagavad Gita. And there Krishna speaks his Shruti. A tam Krishna říká své šruty. So, and then you have Nyaya, logic. A potom máme nyáju, logiku. Logic. That it is that it is the Vedic Prashtam, the three divisions of Vedic knowledge. Tak toto je védská prasthana, neboli 3 oddíly védského poznání. But to understand, because the Upanishads, they use also Nyaya, logic. Upanishady taky používají logiku, nyáju. They apply transcendental logic. Oni aplikují transcendentální logiku. We know from the Upanishads, She is Upanishad, the invocation. Známe to vzývání ze Shri Ishopanishady. Om Purnam Ada Purnam Idam Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnam Eva Vashishyate. The personality of Godhead is perfect and complete. Osobnost božství je dokonalá a úplná. And because he is completely perfect, Protože je úplně dokonalý. everything that emanates from him, Všechno, co z něho vychází, such as this phenomenal world, například tento hmotný svět, are completely equipped vše je úplně vybaveno as complete wholes. jako úplné celky. Whatever is produced of the complete whole Cokoliv je vytvořeno z úplného celku, is also complete in itself, je taky samo o sobě úplné. because he is the complete whole. Protože on je úplným celkem. Even though so many complete units come from him, I když tolik úplných celků z něho vychází, he remains the complete balance. tak on zůstává úplným celkem. So in that invocation, the word Purnam is mentioned many times. Takže v tomto vzývání je slovo Purnam několikrát. What is that Purna things? Co znamená Purnam? These are the Upanishads. It's enigmatic, puzzling, difficult to understand. Upanishady jsou záhadné a těžko pochopitelné. Very mysterious. Velice mystické. Intellectual speculators, they love it. A intelektuální spekulanti to milují. But let's look at it from the viewpoint of mathematics. Podívejme se na to z pohledu matematiky. Do we have something which remains always infinite, unlimited in mathematics? Máme něco v matematice, co zůstává pořád neomezené, nekonečné. Like when you have all odd numbers.
Když máme ty lichá čísla, 1, 3, 5, 7, and it continues like that. 1, 3, 5, 7 a dál, It's without end, infinite. tak je to nekonečné, jde to do nekonečna. You can do the same thing with the even numbers, A to stejné můžete dělat se sudými čísly, also with the prime numbers. 1, 2, 3, 4, it never ends if you continue. s obyčejnými čísly 1, 2, 3, to můžete taky dělat do nekonečna. That. But then there are the mathematics. Ale potom existuje matematika. What does this verse say? Co říká tenhle verš? 1 plus 1 is 1. 1 plus 1 rovná se 1. 1 minus 1 is 1. A 1 minus 1 rovná se 1. Although so many things come from Krishna, Krishna remains unchanged. Remains everything. Ačkoliv tolik věcí vychází z Kršny, Kršna zůstává neměnný a zůstává úplně vším. So Krishna remains unchanged. Že Kršna zůstává neměnný. That in material sense you get something and you give it away, you get rid of it. No, v hmotném světě, když něco máte, někomu to darujete, tak už nemáte. But Krishna consciousness is different. Ale vědomí Kršny je jiné. If you try to give Krishna consciousness to others, Když dáváte vědomí Kršny jiným, druhým, you get it. tak ho dostanete. That's the secret. To je to tajemství. That, yes, this is Ananta Saktaye. That, let's look further at the commentaries of our acharyas. Takže se podíváme na komentáře Áčáru. This is Vishwanath Chakravarti Thakur. Vishwanath Chakravarti Thakur říká: So, I have a relation as a servant to you. Já mám k tobě vztah služebníka. So, it's that is also new for King Nriga. To je něco nového pro krále Nrigu. He had a long time to think about it in the body of a lizard. Měl dlouhou dobu, kdy o tom mohl přemýšlet v těle ještěrky. Because Krishna gave him the remembrance of his previous life. Protože Krishna mu umožnil, že si pamatoval předchozí život. That so he thought what went wrong. Tak přemýšlel celou dobu, co se stalo špatně. Tough times are many times for inner reflection. Sorry? Tough times are mostly times for good for inner reflection. Když máme nějaký obtížný období, tak to je dobré období pro vnitřní rozjímání, prostě přemýšlení. So his first realization is Man mana bhava mad bhakto. Yes, now I've been thinking of you and I become your devotee, your servant. Takže jeho první myšlenka je Man mana bhava mad bhakto, ano, já jsem o tobě přemýšlel a teď jsem se stal tvým služebníkem. And now he offers respect to Krishna. A teď vzdává Krishnovi úctu. Mám namasko. Mám navazku. So the activities of a devotee, he becomes a devotee. To jsou činnosti oddaného. I offer respect to you within whom exist all bhavas, all loving relationships. Vzdávám úctu tobě, v kom existují všechny bhávy neboli vztahy. He first mentioned the Lord as the object of Santabhav, the form of Brahman, Brahmane. Nejdřív zmiňuje Pána jako objekt Shantabhavy, Brahmane. So he says, Namaste, he offers respect Jak říká Namaste, vzdávám úctu. to Sarva Bhavaya, you are the source of all living entities. Namaste Sarva Bhavaya, ty jsi zdrojem všech živých bytostí.
You are the source of all relationships. Ty jsi zdroj všech vztahů. Jako ty Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, that King Riha realizes Krishna's relationships with his devotees. Podle Vishwanath Chakravartiho král Nega si uvědomuje, že Krishna má se svými oddanými vztahy. He has a relationship with Arjuna in friendship. Má vztah k Arjunovi jako přítel. Also with Uddhav. A taky s Udhavou. And he has a relation, but Krishna also, for Uddhav, he sees him as his counselor. A Krishna taky ve vztahu k Udhavovi, on ho spatřuje jako svého rádce. Another relationship. To je zase další vztah. Of course, you have his relationship with Nanda Maharaj, Mother Yasoda. Potom má vztah s Nandou Maharážem, matkou Ješodou. Again, another relationship. Zase v jiném vztahu. That is relationship with Balaram. Potom má vztah s Balarámem. Balaram is, it's a mixture with friendship and paternal. Vztah s Balarámem je taková směs vztahu přátelství a rodičovství. So all these bhavas, these relationships are within Krishna, he says. Všechny tyto bhávy, vztahy jsou v Krishnovi, on říká. And he first mentions Brahmane, the relationship with the Brahmins, which is in Santabhav or Santaras. A nejdřív tady zmiňuje slovo brahmane, to znamená jeho vztah k brahmanům, který je v neutrálním vztahu Shanta. So he is the object of Sakya Bhav, and he gives constant bliss to devotees like Arjuna. Potom je další vztah Sakya, to znamená, že on dává radost oddaným, jako je Arjuna. And here you have this, in the purport you have this analysis of the word Krishna. V tom výkladu je Krishna, yeah. Je popsán ten původ slova Krishna. That Krish means the all attractive. Krish znamená vše přitažlivý. And when na is added, it becomes, then Krishna becomes the absolute truth, it said. A když se k tomu přidá na, Krishna to označuje absolutní pravdu. But Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says, Krish means earth, existence. Ale Vishwanath Chakravarti říká, Krish znamená země, nebo existence. And na means bliss. A na znamená blaženost. It's an existence of bliss. Takže on existuje v blaženosti. Krishna is always in bliss. Krishna je neustále blažený. Always. Pořád. That our mood may go up and down. Krishna is always in bliss. He's always enjoying. Naše nálady můžou jít nahoru nebo dolů, ale Krishna je neustále blažený a pořád si užívá. Always ananta bliss. Pořád je ananta, blažený. And we are supposed also to be in that consciousness. That's pure Krishna consciousness. A consciousness of bliss. A my taky máme být v tomto vědomí. To je vědomí Krishny, to je vědomí blaženosti. So is the object of Vatsalya Bhav for Vasudev. Dále je objektem Vatsalya Bhavy pro Vasudevu. Is the object of Madhurya Bhav for Rukmini. Potom je objektem Madhurya Bhavy pro Rukmini. The first queen of Dwarka. These are the comments of Vishwanath Chakravarti Thakur. První královnu Dváraky. Tak to je komentář Vishwanath Chakravartiho. No, Jiva Goswami. A Jiva Goswami říká? These commentaries are similar, of course, because it speaks about the same Sanskrit words. Ty komentáře jsou podobné a mluví o těch stejných sanskritských slovech. But
Very subtle differences. Ale jsou tam velice jemné rozdíly. But let's see. Sanatan Goswami. Sanatan Goswami. He says, I offer respects to you. Říká, vzdávám ti úctu. You are the source of everything. Ty jsi zdrojem všeho. But without change. Ale jsi neměnný. Since you have unlimited powers of Maya. Protože máš neomezenou energii máji. You are the shelter of all beings. Jsi útočištěm všech bytostí. The material source of everything. Jsi hmotným zdrojem všeho. You have an eternal form of bliss. Máš věčnou podobu bláženosti. You give the results of all actions. Udílíš výsledky všech činů. So, I can go only by being inspired by you. Já můžu pokračovat jenom díky tomu, že jsem inspirován tebou. What can I do with my own powers? Co já můžu dělat se svými vlastními silami? So showing how Krishna is inspired of all beings, he describes his powers. Takže on tady ukazuje, že Krishna je zdrojem všech, inspirace všech bytostí a veškeré síly. You cause everyone's actions, since you are spread internally and externally, Brahmani. Ty způsobuješ, umožňuješ činnosti všech, protože jsi expandován vnitřně i vnějšně, Brahmané. So he causes everyone's actions here in the material world. On způsobuje činnosti všech v tomto světě. Internally and externally. Vnitřně a vnějšně. But the jivas move by their own will. Dživy se pohybují svým vlastním vůlí. So that looks contradictory. Tak teď tohle vypadá jako protiklad. But it's not. Ale není. Because the soul desires and moves by his own will in this material world. Protože duše touží a pohybuje se svou touhou v tomhle světě. But what happens after desiring, that material nature functions, and that's Krishna's part. Ale co se děje poté, když my zatoužíme, tak to už potom jsou všechno funkce materiální přírody a to je vlastně Krishnova úloha. So we desire, My toužíme and Krishna, he moves the material energy according to our desire and what we deserve. a Krishna potom pohybuje materiální energii podle toho, co jsme si přáli a co si zasloužíme. So this is very high philosophy. Takže to je velice vysoká filozofie. And that this is Sanatan Goswami's analysis. Tak to jsou ty analogie Sanatana Goswamiho. That you are the cause of all things from Brahma to plants. Ty jsi příčinou všech věcí od Brahmy až k rostlinám. You appeared in the house of Vasudeva to give prema of your lotus feet. Sjevil jsi se v domě Vasudevy, abys udělal prému tvým lotosovým nohám. That Krishna appears to allow so that we can learn to love him. Krishna se zjevuje, aby nám dovolil ho milovat. So you have infinite shaktis. A ty máš neomezenou energii. You are the protector of Bhakti Yoga. Jsi ochráncem Bhakti Yogi. The method of producing bhav. Metody, která může vytvořit bhávu. So, devotional service, in other words, is the method to develop our relationship with Krishna in a certain relationship. Jinými slovy, oddaná služba je metoda, kterou můžeme
rozvinout svoji lásku nebo obnovit svoji lásku ke Krišnovi v nějakém vztahu. You reveal confidential powers. Ty vyjevuješ důvěrné síly. I offer my respects. Stávám ti své poklony. I'm not able to remain in this place on the occasion. Nemůžu na tomto místě zůstávat při této příležitosti. So this is Sanatan Goswami. Tak to byl komentář Sanatan Goswami. So the essence of it is that Krishna does everything by his energies and he remains unchanged. Takže shrnutí toho všeho je, že Krišna vykonává všechno svými energiemi a zůstává neměnný. But we are similar to Krishna. A my jsme Krišnovi podobní. In quality, not in quantity. V té kvalitě, ne v kvantitě. That it means Krishna is always in bliss. To znamená, že Krišna je vždycky blažený. We should always be in bliss. A my bychom taky měli být blažení. That Krishna is not affected by anything in this world because everything goes through his energies. Krišna není ovlivněn ničím v tomto světě, protože všechno dělají jeho energie. And we are spirit souls, we should also learn not to be affected of anything in this world. A my jako duše bychom se měli taky naučit, jak nebýt ovlivněný ničím v tomto světě. And that starts with tolerating. A to začíná snášenlivostí. Tolerating happiness and distress. Tolerujeme štěstí a utrpení. Tolerating the duality of this world. Tolerujeme duality tohohle světa. And then surely when we tolerate, we become detached. A když takhle tolerujeme, tak se postupně staneme odpoutaní. We become detached by hearing about Krishna. Taky budeme odpoutaní díky naslouchání o Krišnovi. We realize I have nothing to do with this world. Uvědomíme si, že já nemám nic společného s tímhle světem. I'm here only for a moment. Jsem tady jen na chvíli. So I should not be attached to anything than the service of Krishna. Proto bych neměl být připoutaný k ničemu, kromě služby Krišnovi. So like Krishna is not attached, we should also not be attached. Podobně jako Krišna není připoutaný, my bychom taky neměli být připoutaní. So in these pastimes, what we learn is, we learn first about the Brahmins, not offending Brahmins. Takže z této zábavy se učíme hlavně to, že nemáme urazit Brahmany. It's in the Ramayana after Lord Ram has got victory over Ravan. V Ramayaně, poté, kdy pána Ramachandra zvítězil nad Rávanou, when he was back in Ayodhya, he had a great sacrifice. Tak se vrátil do Ayodhy a vykonal velkou oběť. And he offered the entire world as a possession to the Brahmins. A v té oběti vlastně nabídnul nebo daroval celý svět Brahmanům. But then the Brahmins said, what can we do with this? Ale Brahmani řekli potom, no ale co s tím budeme dělat? We are not Kshatriyas, we cannot rule it. My nejsme kšatriové, my tomu nemůžeme vládnout. So we give it back to you. Tak my ti to vracíme zpátky. This is Krishna. He wants us, he gives a lot of respect to the Brahmins. Tohle je Krishna, on sám dává obrovskou úctu Brahmanům. Go Brahmane Tansa Chartitai Krishnai Govinya Namo Namaha. The Brahmins and the cows are very dear to Krishna. Namo Brahmane Deva jako Brahmanita. Krávy a Brahmanové jsou velice drazí Krishnovi. And we will see after the Nrigais come to heaven,
Krishna will start instructing or explain the purport of the pastime to all the young people in the Yadu dynasty. No, vidíme, že až král Niga odejde na nebeské planety, tak pán Krishna začne vysvětlovat význam této zábavy všem těm mladíkům z jadovské dynastie. So that means here it's clear, Kengniha says these words, Ananta Saktai, is everything that exists in this material world, it is your Sakti, it's your potency, your energy. Tady král Niga říká Ananta Shakta je všechno, co existuje v tomhle světě, je tvoje energie. So Krishna then, that brings up the point of what is ownership in this world. Že to nás přivádí k tomu bodu, že co je to vlastnictví v tomhle světě. We are speaking here about the possessions of the Brahmins. Tady mluvíme o majetku Brahmanu. But yes, this ownership this concept of ownership is very important in devotional service. To pojetí vlastnictví, vlastnění něčeho je v odané službě velice důležité. What is our attitude toward all these energies of Krishna? Jaký je náš postoj k těmto všem Krishnovým energiím? First is Krishna's position. Nejdříve, jaká je Krishnova pozice? When Krishna was teaching Rukmini, said, "Why did you marry me?" Když Krishna škádl Rukmini, tak řekl, proč jsi mě vzala? I don't have anything. Já nic nemám. Everything belongs to King Ugrasena. Všechno patří králi Ugrasenovi. That's I'm a pauper. Já jsem žebrák. Later Rukmini replies, ale později Rukmini odpovídá. She said, yes, you can't possess anything. Ona říká, ano, ty nemůžeš nic vlastnit. She said to Krishna, you can't possess anything because you are everything. Ona řekla Krishnovi, ty nemůžeš nic vlastnit, protože ty jsi vším. So if you are everything, how can you possess something? Když jsi vším, jak můžeš něco vlastnit? So that's Krishna's position. Tak toto je Krishnovo postavení. But what's our position? What do we possess? Ale jaké je naše postavení? Co my vlastníme? That is explained in Sri Isopanishad. To vysvětluje Sri Isopanishad. Nata. Esa vásyamidam sarvam siyatkin charatyam charattena tyaktena buddhita mahita kasya svidhanam. So everything animate and inanimate. Všechno pohyblivé i nepohyblivé v tomto světě. That exists within the universe is owned by the Lord. Všechno, co existuje v tomto vesmíru, vlastní nejvyšší Pán. And one should accept only those things A člověk by měl přijímat pouze ty věci, necessary for himself, které jsou pro něj nezbytné, which has been set aside as his quota. které mu byly přiděleny jako jeho podíl. One should not accept other things, knowing well to whom they belong. A člověk by neměl přijímat jiné věci, vědět dobře, komu patří. So that's interesting. To je zajímavé. What is ours, what's not ours. Co je naše a co naše není. So Srila Prabhupada explains that in the purport of this verse. Ve výkladu k tomuto verši Srila Prabhupada to vysvětluje. That
Yes. It's like a cow gives milk, Jako kráva dává mléko, but it gives more milk than necessary just to feed the calves. ale ona dává více mléka, než je potřeba k tomu, aby se napila telátka. Therefore, a part of the quota is for humans. Proto část toho mléka je určena pro lidi. So that Isavasya principle is meant so that we can live in harmony with nature. Tento princip Išávasya je určen k tomu, abychom mohli žít v harmonii s přírodou. If you take more than you need, Když si budeš brát víc, než potřebuješ, you encroach of the quota of others, tak si bereš vlastně příděl jiných. and there will be imbalance. Pak tam bude nerovnováha. So what's the problem in this world? Jaký je problém v tomhle světě? Everyone tries to exploit the same resources, Všichni se snaží vykořisťovat stejné zdroje. and that gives competition. A proto vzniká soutěživost. And so much fight A tolik bojů. that people think this is my country, A lidi si myslí, to je moje země. and other people may say, oh no, this is my country. A jiní řeknou, ne, to je naše země. We are going to fight. A teď budeme bojovat. And that's the cause of all problems. A to je příčinou všech problémů. Understanding everything belongs to Krishna. Máme pochopit, že všechno patří Krišnovi. There is not such a thing as my country. Neexistuje nic jako moje země. It's difficult to understand for people in this world. Lidi v tomhle světě tohle těžko chápou. You have a house. Máte dům. Look at all the materials used to build that house. Podívejte se na všechny ty materiály, z kterých ten dům je postaven. Where do these materials come from? Odkud pochází ty materiály? It's coming from the earth. Pochází to ze země. Did you create the earth? No. Vytvořili jste zemi? Ne. It's not yours. Není to tedy vaše. But we have a quota. Like everything belongs to Krishna, but we have the right to use a quota. Všechno patří Krišnovi, ale my máme právo použít určitý díl, příděl. Someone can say, what's my quota? Tak někdo se zeptá, no tak jaký je můj příděl? Everyone has a different quota. Každý má ten příděl jiný. When Draupadi was cooking for the Pandavas, Když Draupadi vařila pro Pándovce, everything she cooked after offering she put in half. Tak po obětování to jídlo rozdělila na půl. Half would go to Bhima. Půlku dali Bhimovi. And the other half was divided in sections. A tu druhou půlku rozdělili na části. So by nature we have a different quota. Takže přirozeně máme různé příděly. The quota of an elephant is big. Příděl slona je velký. The devotee said to Prabhupada, there are ants on the sweets. Nějaký odaný řekl Prabhupada, tady na sladkostech máme mravence. Prabhupada replied, oh, they won't eat much. A Prabhupada řekl, to nevadí, oni toho moc nesní. So their quota is very small. Tak jejich příděl je malý. So we have different quotas. Takže máme různé příděly. But important is, in these quotas, is, okay, I need it, but still it belongs to Krishna. Ale důležité je, aby jsme pochopili v pořádku, tak já tohle potřebuju, ale stejně to patří Krišnovi. So, therefore there must be a recognition that it belongs to Krishna, to God.
Proto my musíme rozpoznat, že to patří Krišnovi Bohu. When I remember in the family we were Christians, and before eating we were praying to God, please, thank you for giving our daily bread, this food. Yes. We are praying to God to thank Him. Já jsem vyrůstal v křesťanské rodině a vždycky před jídlem jsme se modlili, nebo jsme pronášeli tu modlitbu, děkujeme Bohu, děkujeme ti, že nám dáváš toto jídlo. So that's a form of recognition, it belongs to God. Takže tady vlastně rozpoznáváme, uznáváme, že to patří Bohu. But Krishna says, Jachnachta karmno yatra dokram karmavanna Jachasista sinasanta munchanse sarva kilvishai. Unless you offer your food to me, you are a stena, you are a thief. Krishna říká v Gitě, že pokud neobětuješ to jídlo mně, tak jsi zloděj, sténa. So by that one must recognize, yes, it belongs to Krishna. My musíme uznat, že ano, to patří Krishnovi. And then we will live in harmony with nature. A potom budeme žít v harmonii s přírodou. If you try to exploit nature, then disharmony comes. A pokud se budete pokoušet vykořisťovat přírodu, tak vznikne disharmonie. More than 50% of the world's wealth is in hand of 360 people. Víc než 50% bohatství světa je v rukou 360 lidí. That's imbalance Tak to je nerovnováha and causes so many problems. a způsobuje tolik problémů. Shortage of food and this and that. Nedostatek jídla a další věci. And all these wars that going on. A všechny války, které jsou tady. This is my land, and that you get out. Toto je naše země, vypadněte. We will use the nuclear bomb if you don't get out. A když nevypadnete, tak na vás hodíme atomovou bombu. It causes so much problems. Tak to způsobuje tolik problémů. Because they are thieves. Protože oni jsou zloději. They don't recognize God as the primary proprietor. Oni neuznávají Boha jako původního majitele. So Ananta, Sakta, everything. And Sarva Bhavana, everything is coming from Krishna. And everything is his energy. Že všechno vychází z Krišny a všechno je jeho energie. And so King Nriga realizes that. Tak král Nriga si to uvědomuje. And he leaves for the heavens now. A poté odchází na nebeské planety. Of course, we didn't go in detail in all these purports. It would be much too deep philosophically. Jsme nešli do detailů v těch výkladech, to už by bylo moc but we can only glorify our previous acharyas like Sanatana Goswami, Jiva Goswami, to make such nice comments, to write such nice comments. My můžeme pouze opěvovat tyto áčáry, Jiva Goswami, Sanatana Goswami ho dál, že napsali tak úžasné komentáře k tomu. I don't think at the time the Prabhupada's disciples wrote his commentaries that all the commentaries were already translated, but now we have them. Myslím, že v době, kdy Prabhupádovi žáci komentovali tyto verše, takže ještě neměli k dispozici přiložené všechny ty komentáře áčárů. So my je teď můžeme číst. Any comments, questions? Nějaké komentáře nebo otázky? Yes, please.
Já se chtěla zeptat, jak Maharáč mluvil o tom, že máme každý ten svůj příděl, takže vlastně mezi oddanými tak můžeme vnímat třeba jako velký rozdíly, že jsou oddaní, kteří žili skromně, jednoduše, velice odříkavě, a pak jsou oddaní, kteří zase jsou obklopeni jako těmi bohatými podmínkami. Jak to jako vnímat? Regarding the quota, which is allotted to us, we see that some devotees live very simply and they are very renounced, and some devotees have a lot of possessions and stuff like that. So, how to perceive this? Yeah. So we get a certain quota also according to our past activities. My dostáváme ten příděl podle našich minulých činů. But usually a devotee, he only gets what he needs. Většinou oddaný dostává pouze to, co potřebuje. And that's important. Live simple. To je důležité, žít jednoduše. Otherwise, one becomes complicated, implicated in all these material things. Jinak se člověk zaplete do všech těch materiálních věcí. So it's true that we have different quotas. Tak zajisté, my máme ty příděly různé. And we have to use them according to our ability we have to use them in Krishna's service. A my ten příděl musíme zaměstnat podle našich schopností v Krišnové službě. A devotee never thinks that this is mine. Oddaný si nikdy nemyslí, to je moje. He thinks this is under my care. Myslí si, to je v mé péči. It's my duty to use everything Krishna gives me in his service. A je mojí povinností používat všechno, co mi Krishna dá pro jeho službu. So we have different situations. My máme různé situace. The best situation is when you are poor. A nejlepší situace je, když jste chudí. Then there is no unnecessary attachment to material things. Pak nemáte žádnou zbytečnou připoutanost k hmotným věcem. A devotee can live very simple. Oddaný může žít velice jednoduše. We need fresh air, fresh food, and clothes, and heating, and these things. Potřebujeme čerstvý vzduch, čerstvé jídlo, oblečení, teplo a tak dále. Otherwise, especially this modern technology becomes a very dangerous thing in a devotee's life. Jinak speciálně ta moderní technologie se může stát velice nebezpečnou věcí v životě oddaného. Don't scroll on the internet. Don't scroll on the internet. Nesurfujte na internetu. Don't read the internet news. Nečtěte internetové zprávy. It will only disturb you. Pouze vás to bude rozrušovat. A friend of me told that he met a lady and she said she was always happy. Jeden přítel mi řekl, že potkal nějakou paní a ona mu řekla, že byla vždycky šťastná. Someone asked her, why are you happy? Někdo se jí zeptal, proč jste šťastná? She said, I didn't read any news for the last 10 years. A ona řekla, no protože jsem posledních 10 let nečetla žádné zprávy. It's just disturbance. To jsou jenom rozruchy. The world has become so demoniac. Celý svět se stal tak démonský. And you read all the demoniac things. A vy čtete všechny ty démonské zprávy. And you feel insecure just after reading that. A když si to všechno přečtete, tak se cítíte jako v nebezpečí.
So therefore devotee, he doesn't have a television and all these things. Proto Udani nemá televizi a všechny ty věci. It's just Prabhupada's books. Jenom Prabhupádovy knihy. And we have the best food, prasadam. A máme taky nejlepší jídlo, prasadam. And there was this, Prabhupada tells us about his school teacher in Krishnanagar. Prabhupáda vyprávěl o svém učiteli z Krishnanagaru, učiteli ve škole. And he was very poor. On byl velice chudý. And a rich man came and said, I want to give you some wealth. To nebyl jako jeho učitel, prostě to byl nějaký učitel. A přišel za ním nějaký boháč a řekl, já ti chci dát nějaké bohatství. And the man said, I don't need anything from you. Ten člověk řekl, já od vás nic nepotřebuju. I've some rice. Já mám nějakou rýži, that my students bring. Kterou mi darovali moji žáci. And I have a tamarind tree. A tady roste tamarindový strom. And I take some leaves for it. A já z toho otrhám nějaké listy. And I cook it to go together with the rice. A ty listy uvařím s tou rýží. And I'm fine. A jsem v pohodě. You didn't need. Because once you get wealth from someone, then you become attracted to it, and so you become implicated in the whole thing. Když dostanete od někoho nějaké bohatství, tak to budete přitahováni a připoutáni a můžete se různě zaplést. Yeah. I see. I'm just coming from America. Já teď jsem přijel právě z Ameriky. And we were driving from Alachua to Orlando. Tam jsme jeli z Alachua do Orlanda. On the highway. Na dálnici. We have these big trucks there. Tam jsou všechny ty obrovské nákladňáky. You're sitting in this car and then this big truck passes. A vy sedíte v tom malinkém autě a tam projíždí ty obrovské tyráky. Every moment you can be finished. Prakticky každou sekundu s váma může být konec. So dangerous. To tak nebezpečné. Yeah. And if they need to go to the doctor or to the grocery store, you have to drive 20-30 kilometers. Když potřebují jít třeba k doktorovi nebo něco koupit, nějaký potraviny, tak musíte 20-30 kilometrů někam. Life is so complicated there. Život tam je tak komplikovaný. Live a simple life. Žijte jednoduše. Just what we need. Jenom co potřebujete. And instead of feeling envious for someone who has more, a místo toho, abyste záviděli někomu, kdo má víc, we should feel compassion. tak bychom k tomu člověku měli cítit soucit. Because they are much more entangled. Protože ty osoby jsou mnohem více zapletené. Because King Nriga is going to the heavenly planet. Král Nriga jde na nebeské planety. Usually it's a place of forgetfulness of Krishna. That's what it is. Většinou tam se zapomíná na Krishnu. The devotee does not want to go there. Tak proto odaný tam nechce jít. So yeah, does that help? Stačí to tak. Okay. So, thank you very much. Chandra Srimad Bhagavatam ki Srila Prabhupada ki Recording stopped.